Takže zdravíčka, dámy a pánové, já jsem Luboš 151 a vítám vás u hry Minecraft. Nacházíme se na serveru Record and Play. A světě ku podivu, div se, máme tu třetí sezónu. Ano, vyměnili jsme mapu kvůli Aquatic Updateu, což znamená novou sezónu pro nás, pro Record and Play. Už není jeden pár měsíců, já jsem byl neschopný trochu nahrávat, práce a první kraviny. Ale ušetřil jsem si čas a vaše starosti, protože jsem načal parkení ohrady. Támhle tu kravinu a to bude moje base. Mám tu nějaký už enchantovaný věci, protože nespovnou byl. Pardon. Byl enchanting table. Chci si jenom do parkení ohrady po dlouhém době nahrávání a mutlám jak tady trlík. Byl tam enchanting table, takže jsem si věci oenchantoval a na spawnu jsem si ještě natěžil nějaký suroviny. Ty jsem si přetáhnul sem, spawny asi zhruba tímhletím směrem asi zhruba 1000 bloků. Byl jsem na nějaký výpravě, jo, měl jsem ty. Ryby máme z připravený Guardian Farmy, kterou jsem se s Fofem domluvil, že já na ní zase opět budu dělat design. A cestou jsem si pořídil tady toho Mufíka. Bohužel jméno ještě nemá, ale má černý obojek. Protože a jelikož v Aquatic Update už se skvěti zabíjejí s pomalu sami. Jo, prostě mám tu nějaký materiály i z těch, z Guardian Farmy, která se zkoušela. Je tady toho Bambilion. A nic moc jako jsem nepostavil, je to hromada skla, kterou jsem farmil kdesi, co si tady v těch jezírkách. To je třeba tohleto a podobně. Co to? Ježiš, trávu bych přetal, ale... Tyhle ty slunečnice, huh. No prostě se to generuje takhle. Ve světě. Takže, já si pro dnešní díl, parkení ohradě jsem to zase zničil asi jenom trávu, díky bohu. Takže já se v dnešní epizodě tak se budu věnovat tohle. Bohužel v této tý době, co natáčím, tak nevím, jestli vůbec je play mod aktualizovaný, ale vím, že by je poslední na 1.12 verzi. Takže timelapsy nebudu moc muset dělat, nemůžu dělat. Protože a jelikož nemám druhý account, že bych ho sem připojil, že by mě natáčel, nic takového nemám. Bohužel. Na serveru jsem ještě s Tavorialem a ještě s Andrášem, jestli se nepletu. Promiň, jestli tě komolím. Ale já si opravdu jména nepamatuju. Jako vážně. Sorry. No, takže já bych pokračoval v tomhletom. Mám přece celkem dost práce. Myslel jsem to tak, že tohle bude věž. Tady někdy by měl být takhle vchod. Mocí mostu okolo toho tohleto. Já už jsem tohleto načal, protože teď už jsem si myslel, že natáčet nebudu a tak si říkám, jako mohl bych to, protože mě celý ten proces toho videa baví. Samozřejmě, jež. No, to je jedno, jsem dal kelpu. Že bych se tomu mohl věnovat a mohl bych to začít dělat pravidelně. Tyjo, 4 minuty, já jsem celkem vykecaný. No a jelikož líná, tak budu na týhletý věžce, jestli se nemýlím. A měla by být na týhletý věžce tohohle toho modrýho konkrétu, který tady v inventáři nemám samozřejmě. No a celý tohle to bude zase pomocí progress updateů. Taková ta klasika. Když něco udělám,
tak se přihlásit. Takže s tím zdárko. Takže tohleto celý dokola mám hotový. A neřekl jsem vlastně, co to bude, co mám vlastně zadávat. Bude to vlastně věž, kdy nad zemí, tak budou vlastně jakoby tři patra. A středem povedu beacon, kdy dole pod tím tak třeba budou farmy mechanický, který nikdo nemusí na povrchu vidět. Podobný nesmysly, jako sklad a podobně. Sklad bych dal co nejhloubš, aby jsme celou base procházeli co nejvíckrát, protože jinak se nedodutíme na nic koukat a nikam chodit a podobně. Další věc, kterou bych chtěl udělat, tohleto, tak celý co je tady ten písek, tak dorovnat a udělat tady v okolí takového parčiku a všecko to víc takovým moderním stylu a koukám, že jsem tady něco vynechal. Shit. Rychle vypadám. Jakoby takový moderní až futuristický. A zastavte nic se krátky v vodě. Dobrý, to už je zkoušte. S tím, že bych dělal jakoby to celý, tak bude futuristický. S tím, že bych do toho dával krystaly a podobný takovýhle kraviny fantazy, že bych to míchal. A chtěl bych, aby tu byla pak někdy nějaká rádoby vesnice, kde bych eventuálně postavil by takovým fantasy stylu, kde bych postavil tu celou vesnici. Já tečou myšlenky všude okolo. Takže to bych rád postavil. Pak bych postavil samozřejmě všechny ty farmy, Guardian Farm budu taky dělat bohužel v progress updatech, chtěl bych to zase z nějakého toho, tentokrát už trošku líp. Když jako tu minulou, která byla fajn, akorát pod tuhle tu Guardian Farmu tak mám připravený trošku jiný design, trošku jsem se nechal umíst, takže žádný jednoduchý věci to nebudou. No a jinak na tohle budu potřebovat hromadu a hromadu hlíny, protože vlastně zrovnávám tamhle na ten blok. A ano, používám Optifine a mám i shadery. Akorát shadery, nevím, jestli to Vibranty nějak, jak oni se jmenujou. A to je jedno. Asi koukám. Tím se teď šíme asi jo. Silbrus Vibrant Shaders. Ale to momentálně Medium, bere to víc FPS, je to o něco hezčí, ale tohle to stačí. Tounu to bych strašně moc rád chtěl s kombinací s tím texture packem, ale bohužel asi nám vývojář asi tak jako dal papá. Já myslím, ne. Jo, a jedna strašně dobrá věc, která je na srnu momentálně. Máme to, že když jsou lidi na serveru, jako jsem já, Anuška, Dráša Tamoriál, tak já se můžu vyspat, aniž by museli ostatní do postele. Do chatu se napíše jenom, že jdu, a když by mě chtěl někdo zbudit, já nevím, že třeba honí fantomy a podobně, či prostě farmí, tak klikne jenom do toho řádku a zbudí mě. Máme mě vyhodí z postele. Nefej. Potřebuju na všecko sklo.
Takže já se ze sebou zvu, až něco budu mít. U Větnamce v krámku kupovala si tam boty, ne? A ona řekla, ale už mi nejsou. A on říká, nebojte paní trénovat a oni budou. Tak mamka trénovala, chodila a potom přišla, a já jsem trénovala a nic, chodila jsem s tím prostě všude venku a ne, paní, venku jste neměla chodit, ale po kuchyňce trénovat. Okay. Jako vážně. Jo, jako, tak já nevím, já bych si jako ani nekupila boty, které mi nejsou, jo, kdyby mi řekla, že jsem ono, protože se stačí vychodit, ale je to dobrý, tak jí dal jiný boty. A takhle se i... Ty rádoby babský rady, vole. Taky se nohy, ale stejně kurvy v tom, že... Nevíš, co ti povím? A je, no. Děkuji za content. Okej. Vychází na sluníčko. Do pr... Můžu hádat. Parluj, vole. Doufám, že to neukážu na YouTube kanál. Urbánku. Ano? Ne. Takže jak jste mohli vidět v minulých klipech, nebo klipech, který jsem sem kedal, tak jsme dělali blbosti a já jsem si tý jedný dýmivov odkázal na těžební poušť Recontemplaye, tak já jsem tam umřel, spadl jsem hned do lávy. No, přišel jsem o sletač, který budu potřebovat, protože tady tyhle ty věže tak mají být se zeleným sklem. Momentálně koukám na screeny, který jsem fotil z toho. Slovo sakra fix. Luboš mluv, ty vole. Z Creativu. Světa, ve kterém se tyhle ty budovy navrhuju. Tam mám zelený sklo, ale bohužel jedna věc. Kolo toho. Mají být takhle křídla ještě z toho. Ty mají být taky zelený, ale bohužel přesně není tolik vidět. Takže tam dám tohleto obyčejný sklo. A doufajíc, že až tyhle ty textury vyjdou, tak off the fine. Bude mít connected verzi tohle, protože já upřímně nejsem fanoušek těch okryů tohle skla. Takže já se pustím do obvodu věží a až je budu mít, tak se ozvu. Takže věže už mám hotový. Semka jsem přidal ještě takovou kostru, protože normálně na návrhu tak mám jenom podle je skleněný a myslím si, že když tomu dám kostru, tak to bude rád víc. Lépe. Jsem to teďka vyplil. Dost líp, než předtím bude vypadat. No a hlavně mi to označuje, kde jakoby končí a začíná ten středový kruh. Takže já se tohle, podle toho se můžu orientovat. Postavit tam patro. A patra budou. Mělo by být patro někde tady. A pak tohle to nahoře. A teď tady vepředu. Tak budou takovýhle erby s modrým okrajem. Já se do nich pustím. Mám vůbec na to konkrét. Jo, mám. Musím se dal do inventáře. A je to vlastně ze smoothstoneu, což jsou vlastně dva smoothstoneový slaby spojený do sebe. A mám pocit, že na to máme teďka datapack, aby jsme to mohli craftit do sebe, aby jsme nemuseli jaký tomci dávat slaby na sebe. Ale teď nevím, jestli kecám, protože vím, že jsme to tady měli a pak nějak by měl být přidaný ten recept na to craftění toho. No, nevím. Teďka možná kecám, možná ne. Každopádně za chvíli. Takže štíty mám hotový. Teďka mi zbývají. Teď
teďka mi zbývají kruhy, ty patra. Ale bohužel to je všechen bílý konkrét, který mám a nemám už ani štěrka písek. Takže já se budu muset vypravit k spawnu, protože nemám samozřejmě portál. A tam půjdu do pouště těžební. A někde musím spasit taky ten štěrk. Což asi tady ve okolí někde a ještě snad bude něco, když jsem to nevytěžil. Takže to je další plán. Až budu mít ty kola hotový, tak se zase ozvu. Takže. Tohle to mám už hotový, tyhle ty kruhy. Spousta smutin. Jaký sklo mi ještě zbylo, byl jsem dvakrát v poušti za tu dobu. A ještě cestou jsem byl u Danka farmě, stavil to Danek. Jsem si pozbíral nějaký kosti, protože jsem potřeboval pár věcí. A ještě jsem si rozdělal tady dole, jsem vykopal trochu hlíny a začal jsem to vyměňovat hlínu za prismarine bloky. Doufám, že to bude vypadat dobře. Jinak to budu muset skopat. Ale obávám se, že jsem vyplencal čas na tuhletu epizodu už dávno, že bych to chtěl táhnout na 20 minut, nevím, jak to bude vypadat ve střihu. A navíc už to táhnu asi čtvrtý den tuhletu epizodu, protože tady tý práce bylo, tyvado, že bych se z toho zbláznil. Nicméně, přidal jsem ještě vodu do těch sloupů, co tu jsou, a vlastně to je jako elevator. Říkám to dobře, výtah. Já vím, že spousta lidí má úplně, jak to říct, prostě nemají rádi, když se kombinuje angličtina s češtinou, no. Akorát u mě to budete muset překousnout, protože já většinou čtu anglický texty a ne ty český. Bych měl věci z první ruky většinou. Takže jo, to je pro tuto epizodu všecko. Zatím, ale